Část pátá 2015 až 2017 Ravensbrück, Krivice, 130 km Zatímco první pochod v roce 2015 jsem prošla z velké části sama, v dalších letech jsem vždycky měla doprovod. A to na celou trasu. Přestože je to náročná trasa na několik dní, se vším všudy. Začátek v koncentračním táboře s jeho ponurou atmosférou. To nás vždycky zaručeně přeneslo do tehdejší doby. A pak na cestě ten silný pocit zmatku, nebezpečí všude na cestách, bombardování, prázdných vesnic i měst, pochodů smrti vězňů, ale také válečných zajaců, hnaných všemi směry mezi prchajícími Němci z východu. Neustálá nejistota, zmar, smrt, násilí, ničení, bohy. Apokalypsa tak zbytečná na konci války. Těžko se ubránit a nesměrovat svou nenávist k nacistům, jejich zvrácené ideologii i vedení tehdejší mašinérie. Vůdcům, ale i fanatikům v armádě a mezi obyvateli. Vždyť ani smrt Hitlera nezměnila nic. Mnozí ze stráží SS ještě pořád bájili o vítězství. Třeba o tajné zbraní Německa, která vývoj války zvrátí. Nepochopitelné chování, nelidské. Kateřina Kočková šla s námi druhý pochod do Krivice v roce 2016. Kateřina koncentráky nemá ráda. To nemá nikdo. Ona k tomu má velmi pádné důvody. Její maminka byla Miroslava Berdychová, vězněná v Ravensbrücku. Tatínek Václav Berdych byl vězněn v Mauthausenu. Oba přežili, vrátili se domů. Kateřina nikdy s rodiči nebyla schopná jejich vzpomínky probírat. A oni toho před ní mnoho neřekli. Spíše psali. Václav Berdych napsal knihu povídek Krvavé slunce v roce 1963 a knihu Historie koncentráku s názvem Mauthausen z roku 1959. Přeložil z Němčiny knihu vzpomínek spoluvězně Jakoba Baulanga s číslem na srdci z roku 1960 a byl jedním z překladatelů knihy SS v akci také z roku 1960. Přečíst citátovi knihy o koncentráku se zatím Kateřina neodvážila. Maminka byla novinářka a také přispěla několika kapitolami do jedné z prvních českých knih nazvané Ravensbrück z roku 1960. Katka v sobě překonala dost zábran, jaké to ví nejlíp sama. Dnes vede už několik let českou sekci Mezinárodního výboru Ravensbrück. Ač po funkcích netouží a je spíš svobodného ducha, považuje to za svou povinnost vůči rodičům a dalším přeživším i vězněným. Několik let na to byla sama, jak ubývalo přeživší žen. V posledních letech se k ní připojili Šárka Kadlecová, už o ní byla řeč, vnučka paní Kalibové. A Gabriela Havlůjová, dostaneme se k ní v zápětí. V roce 2016 se rozhodla dokonce vydat se s námi na pochod smrti, který prošla její maminka. Kateřina jen věděla, že maminka skončila po pochodu smrti v Goldbergu. Tam pracovala v mlékárně a domů se vracela v roce 1945 až na Vánoce. Katka vyšla s námi jako ona z Ravensbrücku a došla do 60 kilometrů vzdáleného Rebel-Müritz. Tam provedla záchranou akci Alenky, té totiž ruplo v koleně. Jednu chvíli s námi Alenka šla a pár kilometrů už volala, že se ani nepostaví. S Katkou odjeli do Malchova taxíkem, byl to kousek. Kateřina pak jela domů s pocitem, že v sobě překonala další blok. Do Ravensbrücku jezdí každoročně někdy i několikrát, ale vydat se znovu do Mauthausenu, kde věznili jejího tátu, se odhodlala až letos. Byla tam naposledy, když jí bylo asi 12 let. My jsme v roce 2019 prošli už bez ní vzpomínkový pochod Mauthausen-Gunskirchen. Každopádně díky, Katko. Vážím si, že jsi s námi pochod prošla a že mě moc podporuješ a pomáháš mi. Alenka, Jarka a Wolfgang už měli premiéru v roce 2015 na několika etapách pochodu z Ravensbrücku do Nového Boru. V roce 2016 vyrazili z Ravensbrücku s Kateřinou Kočkovou odhodláni projít celý pochod až do krivice. Bylo nás celkem šest. Přidali se ještě moje kolegyně z práce Denisa a její táta Pavel. Pánové Pavel a Wolfgang, ač už nejsou žádní kluci, tedy pardon, většinou nasadili tempo a mizeli nám dámy, nedámy, někde vpředu, v nedohlednu. Jednou se jim to značně nevyplatilo. Denisa měla v tu dobu problém s achilovkou, musela odpočívat a šetřit se. Do cíle v Malchově docházela s bolestí v noze a s vypětím sil. Zvolili jsme my ženy zkratku. Pánové byli vpředu, Pavel si vypnul telefon, Wolfgang mobil vůbec nemá, svobodná tu duše. A tak znejistili, když nás nikde neviděli. Vraceli se zbytečně. Dorazili do cíle asi hodinu po nás a mírně zužili. Večer jsme to museli zapít a bylo zase dobře. Byl to druhý úraz na této cestě. Denisa a Chilovku rozchodila. Ale Alenky koleno, který zradilo v réblu, jak se líčila již výše, rozchodit nešlo. Nicméně Alenka nezahálela. Zůstala v Malchově a propajdala celé město s cílem vypátrat, kde byl bývalý koncentrační tábor. V informačním centru nakonec o něm ulovila brožuru. Ze staršího projektu dětí, studentů, Spurensucher, česky hledači stop. Měla to jako za učinění za to, že s námi nedošla až do cíle. A já jsem jí za to dodnes velmi vděčná. Jarka, ta je v podstatě nezničitelná, jde pořád, nic jí nebolí, má totiž trénink a výdeš. Nechám vás hádat, jaký sport asi dělá, ale to neuhodnete užili jsme si spaní venku. Wolfgang měl občas jinovatku ráno na batohu. Zjistili jsme třeba, že štěkání psů v lese je ve skutečnosti bekání srnců. S Jarkou, Pavlem, Denisou a Wolfgangem jsme po čtyřech dnech dorazili do cíle v Krvici. Po třetí a zatím naposledy jsme pochod prošli v roce 2017. Vyšli jsme z Appleplacu tři ženy s Gábinou a Karolínou. Gábinu, Gabrielu Havlujovou, jsem zmínila už vícekrát. Historie je její láskou od 12 let. Vystudovala ji. S Lidicemi je spjata velmi těsně. Od mládí pracovala pro památník Lidice, osobně znala a zná lidické ženy i děti a také jejich potomky vedla Kladenskou okresní organizaci Československého svazu bojovníků za svobodu a následně založila nový spolek pro zachování odkazu odboje spolu s Petrem Hroníkem, Klárou Kalibovou a mnoha dalšími členy nespokojenými stejně jako ona s vedením svazu. Měla na starosti veškeré pětní a další kulturní akce města Kladna – projela Sibiš už několikrát, aby upozornila na památku generála Vojcechovského. A tak bych mohla pokračovat. S Karolínou, která pracuje na ústředním štábu armády České republiky, jsou obě ostřílené ženy, i když ne úplně zvyklé na několika denní pěší pochody. Prošli jsme společně celý pochod, prý to bylo dokonce víc než avízovaných 127 kilometrů. Holky to měřili na mobilech. Tři noci jsme spali venku, dvakrát v lese, jednou u Mirova s liákem, jednou u Malchova v Suchu. A po třetí v Goldbergu v opuštěné garáži v noci byl hrozný vychr. Ženy, klobouk dolů, byl to výkon. Z puchýři, z Karolíny s lezlým nechtem na palci, co příšerně bolí, za noci v dešti, ráno kolem dvou, tří stupňů nad nulou. Ruce těžko rozmrzaly, mokrá celta měla asi o 5 kilo víc a kilometry se tak nějak natáhly, když všechno bolelo. Těžko si člověk představuje, jak to rozejde znovu další den. Leco jsme po cestě z tehdejší doby společně pochopili, i když to zdaleka nebylo žádné utrpení jako tehdy pro ženy v roce 1945. Ale změní to člověku mírně priority a náhled na život. Jídla a pití nemusí být moc, dá se to přežít. Zima je taky relativní pojem, když se pořád jde. Co ujdu a co vydržím, je dost otázka psychiky. Odpočinek navrací síly skoro zázračně. Na osobní kontrolu dorazila za námi do Malchova Šárka, vnučka paní Kalibové a praneteř paní skleničkové, které oběšli tento pochod smrti. V polovině trasy nám volala z lidic její babička se starostlivou otázkou, jak se vám vede. Potvrdili jsme jí, že jsme v pořádku. A říkali si, jak tehdy v těch místech bylo jim. Gábina s Karolínou se za ní o víkendu po pochodu do lidic vydali. Vyprávěla jim, že co je opustili stráže, tedy za Malchovem, mysleli jen na to, kde asi jsou. Taky kam jít, jak být v bezpečí, kde přespat, co sehnat k jídlu, co na sebe, nějaké šaty a boty. Šárka pak odjela z Goldbergu domů a my došlapali poslední den do cíle. Vidina auta a cesty domů očividně zapůsobila, Kolem šesté večer jsme stáli u hromadného hrobu v cíli v Krivici. Ještě týžden o půlnoci jsme byli v Praze. Naše domovy a blízcí nás čekali. Člověk si začal více vážit toho, co jinak považuje za samozřejmé. Kapitola 4. Další osudy žen z Ravensbrücku, ženy vězněné, týrané a ty, co se nevrátili o nezvěstných lidických ženách. Ještě zůstaňme u žen z lidic. Především se tři z lidických žen nevrátili a pochod smrti nepřežili. Přesně řečeno, jsou dodnes nezvěstné. Byly to růžena Kindlová, v roce 1945 jí bylo 54 let, Marie Sislová, 51 let, a Žofie Pešková, 37 let. V pramenech je uváděna jako nezvěstná žena i Julie Průchová. Další a častější je informace, že byla v roce 1945 ve svých 60 letech splinována v koncentračním táboře Ravensbrück. První dvě, Růžena Kindlová a Marie Sislová, byly na konci války v Ravensbrücku a vyšli podle svědectví ostatních žen na pochod smrti. Po detailech jejich osudu zatím marně pátrám. Paní Kalibová snad zaslechla, že na jednu lidickou ženu během pochodu smrti padl strom a zranila se, byla v nemocnici. Její jméno však neví. Prošla jsem dlouhé seznamy vězňů největších repatriačních táborů a schromaždišť na severu Německa. Seznamy nemocných a zemřelých okolních nemocnic a lazaretů. Zdaleka ne všechny. Jejich jména jsem zatím stále neobjevila. Možná někdo víte více a pomůžete mi. Joffie Pešková už nebyla v Rábensbiku, dostala se podle vzpomínek ostatních lidických žen do transportu do pobočného koncentračního tábora Greenberg. Čekal by smutný návrat manžele Václava v Lidicích zastřelili. Obě děti, osmiletého Josefa a sedmiletou Jiřinu, zaplinovali v polském chelmu. Nejmladší dcerka Marie, kterou paní Pešková porodila až po ligické tragédii, byla předána na převýchovu pod jménem Erika Graf, údajně zemřela v devíti měsících života. Po osudech Joffie Peškové pátrá také paní Jarmila Doležalová mladší, dcera Jarmily Doležalové, Šťulíkové. Se svou sestrou se vrátili po válce jako jediné dvě z ležáckých dětí. Je autorkou rozsáhlé a velmi objemné knihy o sud jménem ležáky z roku 2017. Budu velmi ráda, když se osud alespoň jedné z nezvěstných lidických žen objasní. Miloslava Jirasová, Rozená Podhorová, návrat přes Cínovec. Vzpomínky na návrat žen z Lidic jsou velmi vzácné. Na nám už známý návrat se skupinou 640 žen přes Cínovec vzpomínala paní Miloslava Jerasová v článku Danieli Řečínské uveřejněném v Kladenském deníku 10. června 2013. Tábor, do kterého ženy vedly z Ravensbrücku, byl, jak už víme, Malchov. Závěr pochodu, který popisuje paní Jirasová, je z lesa u Kryvice. Vězeňkyně už v březnu 1945 začaly pozorovat, že se něco děje. Nechodili jsme do práce a také se přestalo vařit. Do tábora začal jezdit Červený kříž sídlem. Paní Jirasová měla zřejmě na mysli dodávky balíčků Červeného kříže. Jednoho dne nám bloková řekla, abychom se večer neslékali, že nás možná pustí. A taky, že jo. V půlnoci nás seřadili a odvedli k bráně. Popisuje paní Miloslava okamžiky naděje. Následoval pochod. Šli jsme celé dny. Procházeli jsme opuštěnými vesnicemi, nikdo v nich nebyl. Všichni se schovávali v lese. Pak jsme zjistili, že nás vedou do tábora. Jak jsme to slyšeli, tak jsme se sebrali, ani nevím kolik nás bylo, a šli jsme schválně na druhou stranu a ukryli se v lese, popsala útěch části lidický žen paní Jerasová. Druhý den se dostali do jedné z okolních obcí. Posadili se v zastávce a povídali si. Šel okolo nás muž a když nás slyšel, zvolal. Češky, co tady děláte? Řekli jsme, že jdeme z koncentráku. A on, že v lese za obcí se schovává mnoho lidí a že jsou mezi nimi i Češi. Zůstali jsme tam s nimi a dočkali se tak konce války. To do lesa přijeli dva rusové na koních a hlásili, že je konec. Společně s muži jsme rozdělali oheň a zpívali českou hymnu. Vyjádřila se k radostné události. Další cesta paní Jerasové vedla do sběrného tábora v kasárnách Nového Brandenburku. Tam jsme byli dva týdny, než pro nás přijeli autobusy z Kladna. Mysleli jsme, že jedeme domů. Při cestě přišel k mé kamarádce jeden voják, jehož bratr byl také zastřelen v Lidicích a ten nám všechno řekl. Nechtěli jsme tomu věřit, ale byla to pravda. Pronesla smutně Miloslava Jerasová. Když přijela dokladna, přišla za ní nejen neteř, ale také další příbuzní, včetně rodiny manžela. Napřed jsme šli s maminkou k příbuzným dokladna, tam jsme se umili a najedli. Dali nám také nějaké oblečení. Pak jsme jeli k mé sestře do Stehelčevsy. Navštívila jsem také rodinu mého muže v Třebusicích. Ti mi dali peníze a švagrová mi připravila nějaké věci. Pak jsem se vrátila k sestře. Uzavřela celé vyprávění paní Jasová, která se v roce 1947 po druhé vdala. Jak se vraceli ostatní lidické ženy? Velmi hodnotná a zajímavá byla vzpomínka paní Ježiny Vachterové z Brojkové. Zaznamenali ještě za života babičky její vnuk Marek Veselý a poskytl mi. Paní Vachterová se vracela se svou maminkou Boženou Zbrojkovou a sestrou Miloslavou Žižkovou Zbrojkovou a Jarmilou Novou a Marii Minaříkovou Hockovou. Šli velmi pravděpodobně v jedné z prvních skupin, neboť do tábora v Malchově je ještě vpustili. Přespali tam a pak šli ještě celý den a kus noci, než je stráže opustili. Odhadují, že s nimi došli až před krivici. Na rozdíl od skupiny 640-lidických žen, které už do tábora v Malchově nevpustili, a stráže je opustili hned u Malchova. Podle popisu Jiřiny Vachterové byla jejich další cesta mnohem delší a složitější. Přes Parchym, Německo, Polsko, Ostravu, částečně pěšky, ale spíše po železnici, dojeli nakonec 3. června přes Prahu do Kladna. Sestra Miloslava se od nich oddělila v Pricválku a se skupinou asi 30 lidí se vydala na kole do Čech. Jiřina Vachterová, Rozená Zbrojková, návrat přes Polsko. Došli jsme až do Malchova. Celou cestu až sem s námi byly německé dozorkyně z Ravensbrücku. V Malchově byl také koncentrák, nebo jak my jsme říkali láger. Protože jsme do Malchova dorazili večer, tak nás v lágru dozorkyně ubytovali, pokud se tomu vůbec ubytování dá říkat. Přespali jsme tam a ráno se vydali na další cestu. Šli jsme celý den a ještě kus noci, než jsme se ocitli za nějakou vesnicí, jméno si nepamatuji. Tam nám dali dozorkyně Rast a spali jsme pod čirým nebem. V tomhle místě začala fofr na přilehlé silnici. Spousta aut, přesunula se armáda, mezi tím sehnala spousta německých utečenců z jižních oblastí. Všichni utíkali před Rusy. Dozorkyně nás opustili a nechali nás na pospa vlastnímu osudu. Dál jsme se tedy vypravili sami. Všude už byl klid, když jsem zahlédla německého vojáka. Ptal se nás, kam jdeme. Na to jsem neodpověděla, ale na otázku, odkud jsme vyšli, jsem odpověděla. Z lágru. Ostatně to musel poznat, neboť jsme na sobě měli stále vězeňské oblečení. Máte hlad? Ptal se. Máme, byla naše pochopitelná odpověď. Přinesl nám kousek chleba a kousek špeku. Za to jsem mu dala cigarety z balíčku od Červeného kříže. Ten nám měli zřejmě dávat už v lágru, ale sežreli je Němky. Na jednu stranu 15 kilometrů byli američané, na druhou stranu 15 kilometrů byli rusové. Voják nám řekl, abychom zůstali v lese. Chtěli jsme tu přespat, jenomže byl mráz a tak jsme raději znovu vyrazili při měsíčním svitu na další cestu. Kolik nás bylo, to přesně nevím. Ale vzpomínám si, že kromě mě, sestry Miloslavy, maminky Boženy, s námi šla ještě sestřenice Marie Minaříková, Rozená Ocková a Jarmila Nová. Společně jsme došli až do Parchimu. Na návrší nad městem byla slyšet střelba, zřejmě se jednalo o nějakou přestřelku. Kulky lítaly okolo nás, tak jsme se raději schovali do škarpy u silnice a střílení přečkali. V Parchimu nás vlastně osvobodili rusové, jestli to tak mohu vyjádřit. V Parchimu byla spousta lidí, holky z lágru, ale třeba i lidé, kteří byli v Německu, v říši, na práci. Vše možné národnosti, nejen češky. Spali jsme ve Stodole a byli jsme tam asi dva až tři dny, než nám rusové doporučili, abychom odešli. Tak jsme se vydali do Pricvalku. Cestou jsme sehnali koně a vůz. Do té doby jsme vlastně pořád šli pěšky. V Pejcválku už byli i muži. Tady nám sebrali koně a vůz a ubytovali nás do domu, odkud předtím vyhnali Němce. Bylo nám řečeno, že pro nás vypraví nákladáky, které nás dopraví až na hranice. Jenomže ani po dvou dnech žádné nákladňáky k dispozici nebyly. Bylo rozhodnuto, že se musíme dostat do města Bán, kde je nádraží, a tam odtud, že se pojede do Československa vlakem. Než jsme se vydali dál, tak skupina skoro 30 lidí dostala kola a vyrazila na vlastní pěst na cestu. Mezi nimi byla i moje sestra Miloslava Žižková, rozená z Brojková. Směr, kterým se vydali a nakonec dorazili do Československa, už nevím. Bylo řečeno, že pro nemocné dají vlek za traktor. Moje matka Božena Zbrojková v té době na tom nebyla zdravotně moc dobře, Nakonec ty traktory a vleky byly dva. Oba vyrazili směrem na město Bán. Po příjezdu do Bánu jsme zjistili, že je tam rozbombardované nádraží. Koleje tačily do vzduchu. A tak nám nezbývalo nic jiného, než pokračovat v cestě dál tím vlekem. Ale potřebovali jsme překročit odru. Rusové zbudovali provizorní most, přes který jsme se poměrně brzy dostali, a jeli dál směrem na Landsberg. I tam byla ruská posádka. V jedné vile měli nemocnici, kterou právě opouštěli francouzi. Zůstali jsme tam asi týden nebo možná déle, to už si přesně nevzpomínám. Konečně byl vypraven vlak směrem na Polsko. Byli jsme v uzavřených nákladních vagónech. Cesta trvala snad tři nebo čtyři dny. V polském Bělsku jsme zůstali trčet na vedlejší koleji, protože Poláci nám sebrali lokomotivy. Naštěstí přijeli lokomotivy z Ostravy. Tím směrem, tedy na Ostravu, jsme konečně vyjeli. A z Ostravy už to byl směr Česká Třebová, kde to bylo totálně ucpané. Nám se však podařilo dojet až do Prahy. Snad to bylo v sobotu. Ještě si vzpomínám, že ubytované jsme byli někde v Žitné ulici. V neděli dopoledne jsme přijeli do Kladna. Psal se 3. červen 1945. A teď počítejme. Pět žen se vrátilo přes Nový Bor. 640 žen se vracelo přes Cínovec. Dalších pět žen se vracelo přes Polsko a Ostravu podle vzpomínky paní Jiřiny Vachterové. Našla jsem další dvě zmínky o třech ženách vracejících se podobnou cestou přes Parchim a další tři ženy, které se vrátily přes Děčín. Dohromady známe návrat pouhých 62 žen. Z koncentračního tábora Ravensbrück se vrátilo 142 lidických žen. Nevíme, jak vypadal návrat 80 žen. A to už se zřejmě nedozvíme. Jediné, co můžeme prohlásit, je, že jejich návrat z koncentračního tábora Ravensbrück nebyl jednoduchý. Jak schrnula výstižně paní Jiřina Vachterová ve filmovém dokumentu Stanislava Motla Noc delší než den. My jsme se dostávali domů všelijak. To nebyla legrace. Bílé autobusy Zmínila jsem už výstavu v koncentračním táboře Ravensbrück nazvanou The Long Way Back – Česky dlouhá cesta zpět. Památníky všech hlavních koncentračních táborů provedly do konce 90. let zásadní změny ve svých expozicích i v řešení interiéru koncentračního tábora. Mnohem více prostoru bylo věnováno také pochodům smrti, osvobození koncentračního tábora a návratu vězňů. Samozřejmě nikoli na úkor všech ostatních hrůzných svědectví dokumentů. A nových poznatků o podmínkách a utrpení vězňů byly doplněny nové natočené rozhovory, výpovědi. Pracovníci památníku se rozjeli za posledními přeživšími. Otevřelo se mnoho archivů na obou stranách železné opony. Bylo možné vše začít prezentovat bez jakékoliv politické kontroly. Interaktivní a moderní expozice měly přitahovat mladé návštěvníky. Pro potomky přeživších i těch, kteří ztratili v koncentračním táboře životy, se objevily jmené seznamy knihy mrtvých. Modernizace často ubrala místům na autenticitě, zmizela syrová realita původních lágrů. Mnozí přeživší i jejich potomci to právem těžce nesli a nesou. Obávají se, že tak pro další generace nadobro zmizí obraz těchto míst tak, jak jej měli před očima jen oni. Příkladem jsou léta 2017 uzavřené tzv. schody smrti v památníku koncentračního tábora Mauthausen v Rakousku, údajně z bezpečnostních důvodů na základě nových EU norem. Kauza se zatím přes protesty a jednání Mezinárodního výboru Mauthausenu, včetně velmi aktivní české sekce, vedené vlastou Janíkem, příliš nepohnula. Přesto chci věřit, že to vše pomáhá tomu, aby si další a další lidé uvědomovali tuto nejhorší kapitolu v dějinách lidstva. A dávalo jim to sílu a vůli zabránit do budoucna všemu bezpráví, válkám, genocidám, věznění nezůstat lhostejní. Zpět k návratům. Zatímco tisíce vězňů byly hnány a umírali na pochodech smrti, mnozí z nich byli díky vyjednávání švédského červeného kříže, ač to zní neuvěřitelně, odváženi domů autobusy. Byly to takzvané bílé autobusy. Bílá barva je měla ochránit před nálety. Dávám opět slovo paní Kalibové, která o nich vyprávěla v červnu 2014 na přednášce pro běžce štafety Lidice Ležáky. V Ravensbrücku bylo začátkem roku 1945 asi 45 tisíc vězenkyň, a z toho 22 tisíc bylo vyhnáno na pochody smrti. Byly to vlastně vězeníkyně z východní části Evropy, Protože Evropa byla tenkrát Jalskou konferencí rozdělena na dvě části, vězeňkyně západní Evropy se dostávaly domů jiným způsobem. Švédové v tom pomohli. Synovec švédského krále Bernadot, tomuto jménu se vztahuje malá poznámka. Folk Bernadot, švédský diplomat, vnuk švédského krále Oskara II., místo švédského Červeného kříže, Pracoval jako prostředník mezi Německem a spojenci. Tak tedy synovec švédského krále Bernadotte zastupoval prezidenta švédského Červeného kříže a zajistil dopravu těch vězeňkin ze západní Evropy bílými autobusy. Ty první přijeli 5. dubna, to se rozkřiklo večer po ládru. Norky se mají připravit, půjdou domů. A Norek tam byl jen 94. Kéž by se nám taky něco takového podařilo, říkali jsme si. To jsme o nějakém rozdělení Evropy nevěděli a tak i touto nadějí jsme se kochali, ale to nám nevyšlo. Ty autobusy přijížděly opakovaně poslední dva 23. dubna. Bylo to 20 autobusů, které odvezly 800 francouzek, belgičanek a holanděnek. Doplnila paní Kalibová. Jak je to možné, už během války panovaly a nejen v koncentračním táboru Ravensbrück. Nacisty nastavené rozdíly podle národností vězeníkyni. Je známý fakt, že okupovaná území skandinávských zemí nebo nizozemí Belgie či Velké Británie, Normandské ostrovy, měla mírnější režim než okupovaná východní území. Západní státy měly v duchu nacistické ideologie kooperovat východní národy měly být podřízeny nebo vyhlazeny. Kooperace se netýkala Itálie, která náhledem Němců zradila, vystoupila z fašistické osy. Tím nesnižují jakýmkoliv způsobem oběti a persekuci obyvatel všech zemí obsazených nacisty. Jejich krutou okupaci a hospodářské vykořisťování třetí říší. Statečnost všech, kdo nasazovali v odboji životy a jakoliv jinak pomáhali. O odmítnutí spolupráce s okupanty výrazné většiny obyvatel není pochyb. Uvádím to jen pro pochopení, jak se tyto rozdíly v přístupu nacistů k různým národnostem projevily v závěru války. Pokračuje vyprávění paní Kalibové. Také pak 23. dubna přišli zástupci Mezinárodního červeného kříže že by Ravensbrück přebrali do svých rukou a zajistili ss -manům bezpečný odchod z tábora. Komandant tábora Suren to odmítl, že on poslouchá jenom pokyny Himmlera. No a Suren sám se potom posadil do auta, vzal si tam nějakou příbuznou Churchilla, která tam byla vězněna, a dvě operované polky, aby se snadněji dostal za hranici na západ. Malá poznámka, k příbuzné Churchilla. Jednalo se o odete Samson Churchillovou, zpravodajku Velké Británie, drženou jako rukojmí v koncentračním táboře Ravensbrück. Nacisté uvěřili jejímu krycímu příběhu o tom, že je neteří britského ministerského předsedy Winstona Churchilla. Vězni ze západu, nastupte do autobusů. Setkání s bílými autobusy popsal mezi mnoha jinými také polský přeživší Sam Pivnik ve svém autobiografické knize Survivor – Přeživší z roku 2013. Byl od roku 1939 vězněn v gétech u rovného bedzinu, poté v Osvětimi, kde pracoval v takzvané rampkomandu. Od svých 17 let byl nasazen na důlní práce v pobočném koncentračním táboře Firstengriebe u Hlivice. Od ledna 1945 byl na pochodech smrti. Z polské Hlivice byl hnán přes koncentrační tábor Mauthausen a koncentrační tábor Buchenwald do koncentračního tábora Dora, kde byl opět nasazen na práci v podzemní továrně. Během pochodu smrti se dostal k Neustadtu, kde se 1. května 1945 setkal s bílými autobusy. Všichni šeptali zrušením. Červený kříž měl pověst, která byla známá všem bez ohledu na národnost. Dokonce se prý, aniž by toho byl sám světkem, dostali do osvětimi. Každý říkal, že válka je u konce. Že nás Červený kříž odveze do Švédska. Když byla válka u konce, proč tady byly stále SS v plné zbroji s vozidly? Proč by nás měli vést do Švédska, do neutrální země, když nám mělo být dovoleno jet domů do Polska? A byla tady ještě horší pochybnost. Jak mohou davit tisíců vězňů, kteří se tady tlačí na betonu, všechny naložit do autobusů? Odpověď přišla záhy. Zástupci Červeného kříže a důstojníci SS diskutovali poblíž autobusu. SSman se od nich oddělil a pochodoval podél našich zástupců. Vězni ze západu, nastupte do autobusu. Vlevo, vlevo, vpravo. To byla nesporně další selekce, jako když stál znovu přede mnou doktor Mengele, mávající jeho šedivými rukavicemi vpravo nebo vlevo skoro vždy ale vlevo. Jen to tentokrát nebyla otázka fyzické zdatnosti, zda je ti 18, nebo jsi starý a chromý, nebo s rodinou. Teď to bylo o tom, kde se kdo narodil. Uslyšel jsem v duchu hlas mé matky. Šlamku, zachránce. A cítil jsem její ruku, milující, pevně mi stiskla rameno. Proklouznul jsem vpravo. Zdálo se mi, že to jsou k těm autobusům celé kilometry. Ale najednou jsem byl u dveří. Stál tam úředník v hnědém kabátu s tabulkou a tuškou v ruce. Vedle něj byl SS Hauptsturmführer. Stále měl moc nad vším, co se odehrávalo. Sam se pokusil předstírat, že je francouz. Byl odhalen a vrácen zpět mezi vězně na pochodu smrti. Bylo to pro něj obrovské zklamání. Další pocit perzekuce. V samotném závěru války na úsvitu svobody. Nyní už nikoli pro jeho židovský původ. Byl pak hnán nacisty do přístavu v Neustatu. Tam jen zázrakem přežil o dva dny později katastrofu Kap Arkona. Přinesla smrt nejméně deseti tisíc vězňů. Přežilo jich jen 450. Finální selekce Smrt na pokraji svobody. Bylo absurdní, když bílé autobusy projížděly kolem kolon zubožených a umírajících vězňů na pochodech smrti. Bez možnosti naprosté většině z nich jakkoliv pomoci. Nicméně každý zachráněný život byl hodnotný. V závěru války šlo opravdu o život všem. Ostatně i někteří zachránění z bílých autobusů umírali. Například z 300 francouzek odvezených z Ravensbrücku 5. dubna 45, jich 19 zemřelo na následky věznění do července 1945. Podmínky v Ravensbrücku, stejně jako v ostatních lágech, už byly neúnosné, jak dále vysvětlovala paní Kalibová na přednášce pro běžce. Počty vězeňkyn se zvýšily na neúměrnou mes obzvlášť po likvidaci osvětimi v lednu 45, kam už došla ruská fronta. Bylo jasné, že konec války se blíží, ale obavy, zda se ho vůbec vězeňkyně dožijí, byly velké. Hygiena ubohá, epidemie, ošacení a obuv nedostatečné nebo žádné. V Ravensbrücku byla postavena plynová komora. I tady od ledna 45 probíhaly nelítostné selekce. Čekala tam komise, komandant a lékaři se dívali, jak jsou ženy schopné jít, jestli nemají šedivé vlasy a v tom případě, když trošku šli ve Rávoravě nebo měli nějak křečové žíly, tak už byly vybrány a určeny k likvidaci. Vyprávěla paní Kalibová. Denně bylo splinováno 300 žen. V knize Kalendárium se můžete dočíst jejich počty. Na velikonoční neděli roku 45 bylo usmrceno v plynové komoře 800 až 1000 žen. Paní Kalibová také zmínila transporty smrti ještě před koncem války. V únoru 1944 byl vypraven velký transport do Lublinu, mezi ženami bylo 34 lidických přišli do Lublinu, ten byl jenom 70 kilometrů vzdálený od ruské fronty. V Dubnu je přeložili do Osvětimi a koncem roku 1944 se Osvětim likvidovala. Z těch 34 lidických žen se vrátilo jen 6 do Ravensbrücku a tři z nich ještě přišli do plynové komory v Ravensbrücku. Jen tři se vrátili domů. Čekárna na smrt Jugendlager v Ukermarku. Dalším důmyslným místem likvidace se stal asi 2 km vzdálený tábor pro mladistvé Jugendlager v Ukermarku. V předchozí kapitole už bylo řečeno, že zde byly převážně německé dívky od 14 do 16 let na převýchovu. Jak to popsali přeživší Dagmar Hájková a Hana Housková? spoluautorky knihy Ravensbrück z roku 1960. Dívky měly trochu snesitelnější podmínky než vězeňkyně v Ravensbrücku. Nepracovali tak těžce, baráky měly rozděleny na větší světnice. Koncem roku 1944 byl ale tento tábor uzavřen. Dívky byly částečně propuštěny. Další odešly s transportem do nedalekého malého pobočného tábora Rechlinu, ale i do vzdáleného koncentračního tábora v Mauthausenu v Rakousku. Jiné byly poslány do pobočných táborů na práci v muničních továrnách nebo převedeny do samotného lágru v Ravensbrücku. Co následovalo po vyklizení tábora, nikdo nečekal. Stala se z něj tzv. čekárna na smrt. Vše začalo právě s selekcí nepracujících, nemocných a hlavně starších žen – v knize Ravensbrück z roku 1960 je osudný den popsán takto. Na 20. ledna 1945 byly povolány do revíru všechny inendínstky, to znamená ty mimo službu, nepracující, a všechny štrikerky, tedy pletařky, uklizečky z bloků, prakticky všechny ženy, které nebyly v pevném pracovním zařazení v některém ze závodů. Pak následovala obvyklá nacistická lež. Doktor Trajte oznámil schromážděným ženám, že pro odlehčení starého tábora, pro zlepšení životních podmínek vězňů je zřízen nový tábor, bývalý tábor pro mladistvé v Uckermarku. Vůdce odpustil mladistvím, a oni se vrátili ke svým rodinám. Jejich tábor, položený zdravě těsně u lesa, vysoko nad jezerem, zůstal prázdný. Byl upraven a nyní budou do něho přeloženy ty, které se dobrovolně přihlásí. Vysloveně podotýká, že to bude tábor pro staré a práce neschopné ženy. Nebudou tam muset pracovat ani stát apel. Když se přihlásí, pomohou sobě a pomohou i táboru. Skutečně mu některé ženy uvěřily a přihlásily se. Jak vypadala realita oproti těmto slibům? Jak dopadly ženy, které se přihlásily a hlavně mnohé ty, které sem byly po selekcích deportovány? Ženy převážně starší, nemocné, málo pohyblivé, nechali jen v hadrech. V lednových mrazivých dnech jim sebrali spodní prádlo, punčochy, šátky přes hlavu, krátké kabátky. Přežívali a umírali zde v pěti barácích rozdělených na velké chladné místnosti. Místo postelí byla prkna u zdi. Nebyla zde voda, záchody, jen kýble a za baráky latrína. Cituji dále z knihy Ravensbrück z roku 1960. První tři dny nedostali žádné jídlo. Ale za to se stál apel skoro celý den. Úředně dvakrát denně, po 6 až osmi hodinách. V noci ležely ženy na holé zemi, bez přikrývek. Umírali rychle, 25-30 denně. Z Ravensbrücku přicházely každý den další ženy. Dostávali až někdy od pátého dne třetinový příděl už tak nízkého přídělu v koncentračním táboru Ravensbrück. Vězenkyně pak byly usmrcovány prášky a smrtícími injekcemi. O to se starala obávaná vězenkyně Vera Salveguartová. Nebylo síly se bránit. Těm, které nechtěli prášky vzít, Vera s oběma pomocnicemi, také vězeňkyněmi, Irenou a Martou, klekla na prsa, ucpala nos a násilím nadspala prášky do úst. Jiné je brali apaticky. Oběti z dalekých normandských ostrovů Jednou z mnoha obětí čekárny na smrt, tedy nelidských podmínek likvidace žen od ledna 1945 v bývalém Jugendlageru v Ukermarku, se stala Louisa Gold. Na její příběh jsem nečekaně narazila v létě roku 2015 při návštěvě ostrova Jersey – Pátrala jsem pak po jejím osudu v archivu památníku koncentračního tábora Ravensbrück. Tak jako jsem tam hledala dokumenty o mnoha jiných ženách, většinou z Čech. Věděla jsem z literatury o okupaci normandských ostrovů, že Louisa Gold zemřela v únoru 1945. Nevěděla jsem však, jak zemřela. Při vyhledávání jejího jména jsem našla dokument – Seznam žen vybraných splinování z bloků 6, 7 a 10. Seznam měl nadpis Úkermark s datem 28. ledna 1945. Byla tedy jednou z prvních žen, které byly na základě selekcí, jak bylo výše popsáno, přesunuty do krutých podmínek Jugendlagru v Úkermarku. Louisa Gould se narodila v roce 1891, bylo jí tedy 55 let. Představa utrpení během jejich posledních dnů života byla hrozná. Splinována byla 13. února 1945, což dokládá další dokument a svědectví její spoluvězenkyně paní Tangui. Ta byla z oblasti Rén a zemřela v roce 1954 přežila Ravensbrück a mohla tedy potvrdit úmrtí Louise Gold. Paní Louisa Gold byla deportována do koncentračního tábora Ravensbrück 22. června 1944. Na Jersey byla udána, že používá rozhlasu k odposlouchávání zpráv, ale především za to, že skrývá uprchlého sovětského zajace. Skrýval se u ní po dobu 20 měsíců do konce roku 1942. Především sovětští váleční zajatci žili na ostrovech v nevýslovně krutých podmínkách. Pracovali na opevnění ostrovů jako součást Atlantského valu. Kopali v horském masivu uprostřed ostrova podzemní tunely, kde se skrýval celý německý štáb i s nemocnicí ochráněn před spojeneckým bombardováním. Druhou ženou z ostrova Jersey Vězněnou v koncentračním táboře Ravensbrück byla mladá dívka. Podle fotografie velmi krásná. Jmenovala se June Sinclair. Byla napůl židovka, sirotek z Londýna. Její příběh je znám jenom v té podobě, že se jí dvořil v hotelu, kde pracovala německý voják. Ona ho odmítla a dala mu facku. Byla obžalována a transportována do Ravensbrücku. Jak málo víme o tom, kdo byla a jak žila za okupace v Jersey, tak málo víme o její smrti. V archivu je pouze informace, že zemřela v roce 1942 ve věku 25 let. Jak je známo, většina židovských žen byla v roce 1942 transportována z Ravensbrücku k splinování do osvětimi. Přála bych si vypátrat časem o jejím osudu více. Okupace Normanských ostrovů, které jsou součástí Velké Británie, pro mě byly velkým překvapením. Vydala jsem se na největší z nich, ostrov Jersey, za úplně jiným cílem. Chtěli jsme s mou sestrou splnit si sen z dětství a navštívit světoznámou zoologickou zahradu Gerarda Durella. Na historii okupace jsme tam ale naráželi na každém kroku. Prohlédli jsme si celý ostrov Jersey, zbytky německých opevnění. V hlavním městě v přístavu San Helieru, pak výstavu a památník holokaustu, tak zde nazývají veškerou nacistickou persekuci, nikoli jen z řad obětí židovského původu. Navštívili jsme muzeum Jersey War Tunnels. Působivou expozici v tunelech pod horou vykopaných válečnými zajatci a místními totálně nasazenými obyvateli. Byl to v podstatě protektorát na ostrovech. V mnohem to připomínalo historii naší okupace. Téma zaujalo i Stanislavo Motla. Natočil o něm epizodu s názvem Ostrované v bouři zlé doby a odvysílal ji v říjnu 2016 v pořadu stopy fakta tajemství na dvojce. Pohnuté byly osoby čerzejských dětí, byly evakuovány do bezpečí do Anglie těsně před německou okupací v červenci 1940 po pádu Francie. Často bez rodičů, kteří své děti pak neviděli dlouhých pět let a přišli o jejich dětství. Jejich malé děti je při návratu nepoznávali. I muži byli evakuováni z ostrovů, aby mohli být nasazeni do válečných bojů. Poté, co britská vláda rozhodla, že ostrovy vydá bez boje. Zpráva nebyla bohužel včas předána německému velení. Ostrovy byly bombardovány, než okupanti zjistili, že se jim nikdo nebrání. Za německé okupace pak na ostrovech vádl přísný režim, především ohledně zásob, ale i jakékoliv formy odboje. Přerušena byla veškerá lodní doprava, telefonická spojení, rozhlas a tisk byl nedostupný. Ostrované byly zcela odříznuti a izolováni od okolního světa. Po vylodění spojeneckých vojsk v Normandii nastal hlad, který postihl i samotné německé okupanty. Ostrovy byly osvobozeny 9. května 1945. Dvě ženy z ostrova Jersey, vězněné v Ravensbriku, Louisa Gold a June Sinclair, se však svobody nedožily. Celt Lager, stan pro Cugangi. V roce 2012 byla v památníku koncentračního tábora Ravensbrück na místě bývalého bloku číslo 25 k zhlédnutí výstava, která popisovala těžké poměry vězenitění přicházejících do přeplněného lágru z východu a z ostatních koncentračních táborů. Mezi červnem a prosincem 1944 dorazilo do koncentračního tábora Ravensbrück na 52 tisíc nových vězeníkyň. Od přelomu srpna a září 1944 byl pro ně postaven stan, celt. Bylo to další místo, které přispělo svým dílem k likvidaci mnohých vězeníkyní. Výstava byla doprovázena výmluvnými kresbami přeživších. Patřili mezi ně tzv. cugangy, tedy nově příchozí z východních transportů. Procházela jsem kolem panelů venkovní výstavy před svým druhým pochodem do Nového boru. Nemohla jsem tomu uvěřit. V mrazivých zimních měsících konce roku 1944 Živožily ženy už tak vyčerpané z dlouhých transportů smrti na holé zemi v obrovském celtovém stanu. Bez lůžek, namačkané, bose, jen v cárech. Boj o jídlo, nemoci a epidemie přinášely vysokou úmrtnost. V knize Ravensbrück z roku 1963 jsem se pak dočetla více v kapitole Změny k horšímu, když na podzim 1944 přeplnění bloků přesahovalo lidskou představivost a příliv nových přírůstků se nezmenšoval, ale v důsledku vyklízení východních táborů stále sílil, dal zprávce Sajc postavit na volném prostranství v pozadí tábora obrovský stan. Do něho napěchoval 2000 i více žen, často i s dětmi. Lidé tam byli tak stěsnáni, že se nemohli ani posadit a museli dnem i nocí stát. Rozdílení jídla bylo za těchto okolností zcela nemožné. Jídla se pokaždé zmocnili ti, kdo k němu měli nejblíže, ostatní nedostali ani najíst, ani napít. Pro jídlo se množili i vražedné útoky. Když pešelo a dostanu zatékala voda, Lapali ji ženy lačně do úst a sváděli oni pravé bytky. Stejně strašlivé byly i hygienické podmínky. Několik málo kbelíků bylo jen symbolickým zařízením a lidem nezbylo, než vykonávat svou potřebu přímo pod sebe. Stan byl hlídán zvenku policistkami, tábor policej, aby je nemohl nikdo opustit. Chodit kolem jsme mohli jen v určité vzdálenosti ale i tak se nám zdvíhal žaludek z odporného zápachu, který ze stanu vycházel. Ze stanu neustále zazníval křik a pláč. Dení úmrtnost zde byla 30 až 40 osob. V těchto hrůzných podmínkách strávili lidé několik dnů. Mezitím bylo z Ravensbrücku vypraveno několik transportů do pracovních táborů i transportů s neznámým určením. Ženy ze stanu přišly na uvolněná místa v blocích a stan dostal opět nové obyvatele.